Krásný den všem, vítám vás u tohoto videa, kde se budeme zabývat řešením prvního testu přijímacích zkoušek v roce 2024. A hned jdeme na první příklad. Takže v zadání bylo, že 5 švadlen ušije oblečení, pracují stejným tempem a ušijí ho za 24 hodin. Takže 5 švadlen ušije to oblečení za 24 hodin. Otázka je, za jakou dobu splní o polovinu větší zakázku 4 švadleny. Takže když ta zakázka původní trvala 24 hodin, tak o polovic větší zakázka bude trvat o polovic víc hodin. Půlka z 24 hodin je 12 a 24 plus 12 je 36 hodin. Takže my už víme, že těchto 5 švadlen by tuhletu zakázku zvětšenou zvládlo za 36 hodin. Takže si to napíšeme. 5 švadlen udělá tu zvýšenou zakázku za 36 hodin. Jenže otázka byla ne 5 švadlen, ale za jak dlouho to udělají 4 švadleny. Takže máme o 1 švadlenu míň a nevíme za kolik hodin. Tady vidíte, že je to úplně klasická, obyčejná úloha na úměrnost. Řekneme si, čím víc švadlen bude dělat tu zakázku, tím míň hodin na to bude potřebovat. A nebo obráceně, čím míň švadlen budeme mít, tím víc hodin budou potřebovat. Z toho už víme, že to je, nebo slyšíme to víc míň, že je to úměrnost nepřímá. Takže šipky si uděláme obráceným směrem proti sobě. Znovu připomínám, že je výhodné první šipku začínat u x, protože potom nám ten zápis vyjde jednoduchým způsobem. Jelikož jsme teď určili, že je to úměrnost nepřímá, druhá šipka jde obráceným směrem. Podle šipek si zapíšeme poměry. Takže šipka začíná u x, píšu prvně x a pod to dám 36. Se bude rovnat druhému poměru a šipka začíná u 5 a jde ke 4. Prvně píšu 5 a pak 4. Tento zápis je vlastně obyčejná rovnice. Takže tady vidíme, že je děleno 36, proto tu 36 dám na druhou stranu jako násobení. Vlastně celou rovnici vynásobím 36. Takže já to budu psát asi tady vedle už. X se bude rovnat 5 krát 36 děleno 4. Tady určitě budeme krátit zlomek, protože si tím zjednodušíme výpočet a půjde nám to rychle, šetříme i čas. 36 a 4 je dělitelné 4. 36 děleno 4 je 9, 4 děleno 4 je 1krát. Takže tady vidím 5 krát 9 je 45, lomeno 1 je 45. Takže už jsme přišli na to, že naše x odpovídá 45 minutám. A je to odpověď i na otázku, že 4 švadleny tu zvýšenou zakázku zvládnou za 45 minut. Takže ten příklad byl docela lehký, akorát bylo potřeba nenechat se hned na začátku rozhodit a v klidu potom o tom zauvažovat. Druhý příklad byl na rotační válce, čili vy to znáte jako obyčejné válce. A měli jsme v zadání, že těžítko je vyrobeno ze skla. Čiré sklo je kolem dokola a přesto čiré sklo je vevnitř vidět. Modrý válec, další, ale menší. A teď rozměry. Takže skleněné těžítko má tvar rotačního válce s poloměrem podstavy 10 cm. Pozor, je to poloměr, takže už vím, že ta podstava, já si ten poloměr načrtnu sem, je 10 cm. Potom o tom větším válci vím, že je vysoký 12 cm. O tom menším válci vím, že podstava je 5 cm, takže
podstavu máme poloviční 5 cm a je vysoký 8 cm. A otázkou je, kolik nebo jaký objem v centimetrech krychlový tvoří to čiré sklo. Takže úplně asi takový nejjednodušší řešení, který vás mohlo napadnout, je, že vypočítáme objem toho velkého válce a od toho odečteme tu modrou část. Takže já si ten velký válec třeba napíšu jako V1 a ten menší válec si označím jako V2. Objem 1, objem 2. Takže objem válce už víme. Podstavou je kruh, takže musíme udělat obsah kruhu. Jenom pro připomenutí pi r na druhou krát potom ta výška. Takže já to dám jako obecný vzoreček a teď si podle toho vypočítáme objem toho prvního válce. Pi máme brát 3,14 zaokrouhleně, poloměr je těch 10 cm, takže budeme dělat 10 na druhou a krát výška toho velkého je 12 cm. Takže V1, tady už vidím, 10 na druhou je 100, takže to můžeme klidně vynásobit z 3,14 a dostaneme 314. A těch 314 vynásobíme 12. Vy si to uděláte někde po straně, vynásobíte, já už jsem si to tady vynásobila, takže mi vyšlo 3768. A bylo to v centimetrech krychlových. Úplně stejným způsobem vypočítáme ten menší válec. Takže V2 se rovná zase pi je 3,14, poloměr byl 5, takže 5 na druhou a krát výška je tentokrát 8. Takže V2 se rovná 3,14 krát 5 krát 5 je 25 a krát 8. A zase vy byste si to udělali po straně pod sebe, já už to mám vypočítané a vyšlo mi 628 cm krychlových. No a pak už stačí jenom od toho většího odečíst ten menší. Takže 3768 minus 628. 8 a nic je 8, 2 a 4 je 6, 6 a 1 je 7 a 0 a 3 jsou 3. Takže objem toho čirého skla, když si to takhle zarámujeme, je 3140 cm krychlových. Takže zase jenom znát vzoreček na objem válce a v podstatě ten příklad byl velmi jednoduchý. Příklad 3.1 byl obyčejné numerické počítání. Tady si jenom uvědomíme, že když máme dvě operace děleno, tak oni mají stejnou přednost. Takže tady tyhle ty závorky nám spíš asi jenom připomínají, že máme začínat zleva a dát přednost tomu prvnímu. My víme, že když nějaké číslo dělíme zlomkem, tak ho vlastně násobíme jeho převrácenou hodnotou. Tak si to teď celé přepíšeme. Dvojku můžu nechat, jak je, nebo si můžu představit dvě jedniny, to už je jedno. Tady místo děleno píšu krát a zlomek otáčím, takže to budou 2/3 a zase mám dělit zlomkem, píšu krát a zlomek otáčím, takže 2 jedniny. Já tu jedničku dám třeba teda i sem. Pak je tu plus a zase 5/6 necháme tak, jak je. Místo děleno píšu krát, druhý zlomek otáčím na 4/3. Místo děleno píšeme krát a zlomek otočíme na 3 poloviny. Tak, tady když se podívám, tak nemůžu nic krátit mezi čitatelem a jmenovatelem, takže obyčejně vynásobíme. 2 x 2 jsou 4 x 2 je 8 a 1 x 3 x 1 jsou 3, čili tady ta první část vyšla 8/3. Potom tady už krátit můžeme, takže dokonce můžeme 3 s 3, místo toho nám tam vyjdou jedničky a třeba 2 se 4. A ještě můžu vlastně tuhle 2 se 6, takže tady vyjdou 1/3 a tady bude jednička. Tak a vynásobíme 5 x 1 x 1 je 5 a 3 x 1 x 1 jsou 3. Takže ty zlomky nám vyšly úplně krásně, protože mají stejný jmenovatel, čili je to velmi jednoduché. Jmenovatel necháme tak, jak je.
a 8 plus 5 je 13. Zlomek měl být uvedený v základním tvaru a 13 i 3 jsou prvočísla, takže základní tvar máme a můžeme to takto nechat. No a máme hotovo. Příklad 3.2 je opět počítání se zlomky, tak se dáme do toho. 13 desetin nechám tak, jak je, ale tady desetinné číslo 1,4 desetiny bych si napsala zlomkem. Čili vidím už tady, že jsou desetiny, proto bude jmenovatel 10 a nahoru napíšu celé číslo 14, takže 1,4 je 14 desetin. Potrhneme a teď tady vidíme. Jsou zde patnáctiny a máme je sečíst se šestinama. Takže musíme udělat společný jmenovatel a společný jmenovatel 15 a 6 je číslo 30. 30 děleno 15 je 2, krát 2 jsou 4. 30 děleno 6 je 5, krát 1 je 5. Tady nahoře to máme velice jednoduché, společný jmenovatel už tam máme, čili 13 desetin minus 14 desetin je minus 1 desetina. A dole jenom sečteme, 4 a 5 je 9 a máme tam třicetiny. Tento složený zlomek můžeme upravit velice rychle. Kdo z vás si pamatujete rychlé úpravy, že vlastně vezmu čitatele z prvního zlomku a násobím ho se jmenovatelem druhého zlomku, takže tady mi vlastně vyjde, můžu si to mínus dát k této jedničce krát 30 a potom beru jmenovatel tohohle zlomku a násobím tím čitatelem druhého zlomku, takže 10 krát 9. Kdo by si tuhle tu rychlou úpravu, která nám zase šetří čas, nepamatoval, tak to udělá klasicky. Minus 1 desetina, místo této zlomkové čáry si napíše znamínko děleno, udělá děleno tím a pak, jak jsme to dělali v minulém příkladě, místo děleno napíše krát a tento zlomek otočí. A teprve se dostane k tomuto zápisu. Takže kdo si pamatuje tuhletu zkratku, má výhodu, že to udělá rychleji. Pokrátíme 10 a 30 deseti, takže tady máme 3, 1 a ještě by šla vlastně tato trojka s devítkou, takže 3 děleno 3 je 1 a 9 děleno 3 jsou 3. A výsledek je minus 1 krát 1 je minus 1 a 1 krát 3 jsou 3, čili krásně vyšla minus 1 třetina. V základním tvaru to máme, nic už pokrátit nejde. Máme hotovo. Příklad 4.1 je úprava výrazu. Tady jsou dvě možnosti. Kdo z vás umí dobře vzorečky, tak samozřejmě může použít vzoreček a bude to rychle. Kdo by náhodou si neuvědomil, že to je vzoreček, tak se ten příklad dá udělat, že když máme závorku na druhou, tak je to vlastně závorka krát ta samá závorka. Takže by klidně mohl postupovat tím, že ty závorky roznásobí. Jo? Takže já to prvně udělám roznásobením těchto závorek a pak to ještě ukážu i pomocí vzorce. Takže úplně jednoduchý roznásobování. První s prvním, první s druhým. Takže a krát a je a na druhou, a krát minus a čtvrtin je minus a na druhou čtvrtin. Teď druhý s prvním a druhý s druhým. Takže minus a čtvrtin krát a by bylo minus a na druhou čtvrtin. A minus krát minus nám dá plus, a krát a je a na druhou a 4 krát 4 je 16. Teď bychom sečetli tyto zlomky, tady vlastně si můžu představit jedniny, takže společný jmenovatel by byl 16. 16 děleno jednou je 16, krát a na druhou je 16 a na druhou. Pak by tady bylo 16 děleno 4 je 4, takže minus 4a na druhou. 16 děleno 4 jsou zase 4, takže znovu minus 4a na druhou. 16 děleno 16 je 1, takže plus a na druhou. No a teď bychom to sečetli. 16a na druhou minus 8a na druhou, máme 8a na druhou plus 1a na druhou je
9a na druhou lomeno 16. Takže 9 16a na druhou. A máme hotovo. Příklad 4.2 byl velice jednoduchý, protože jde jenom o úpravu podle vzorečku. Navíc tyhle všechny vzorečky byly uvedeny jako nápověda hned na druhé stránce toho testu. Takže kdo by ho zapomněl, stačilo se tam podívat. My už víme, že to bude vzoreček a na druhou minus b na druhou, který potom je a minus b krát a plus b. Kdo by ty závorky přehodil, plus dal do první, minus do druhé, nic se neděje. Takže my víme, že tenhle člen je vlastně celý na druhou a my ho tady potřebujeme mít odmocněný. Takže odmocnina z 9 jsou 3 a odmocnina z a na druhou je a. Potom dávám minus a tady mám vlastně odmocněný ten druhý člen, čili odmocnina ze 16 jsou 4. Druhá závorka má ty samé členy, ale je tam jiné znaménko, čili 3a plus 4. No a máme hotovo. Takže tenhle příklad byl opravdu na pár vteřin. Příklad 4.3 jsme měli zjednodušit a pozor, výsledek potom uvést, když to přečtu, ve tvaru součinu pomocí vytýkání. Jo? Takže to byla taková ještě důležitá věc, abychom se nenechali ukolébat tím, že se zbavíme závorek, ale i tím, že musíme vytknout. Takže jdeme na to. První dvě závorky jsou klasické roznásobování, čili první s prvním, první s druhým. C krát 2 je 2c, c krát minus 3c je minus 3c na druhou. Tady jenom připomínám, že to znamínko vždycky bereme k tomu číslu, které je za ním. Takže tady budu násobit minus 5 krát 2, to je minus 10, a minus 5 krát minus 3c, to je plus 15c. Teď tady u toho dalšího členu je potřeba dávat pozor. V té závorce se to dá zjednodušit. C minus 2c jde napsat jako minus c. A šlo by to udělat vlastně z paměti. Minus c krát toto minus mi dá plus c. A c krát 3c budou 3c na druhou. Takže koho to takto napadlo, mohl hned napsat plus 3c na druhou. Ale koho to nenapadlo a začalo roznásobovat závorku, tak já teďka tady to minus c smažu, tak tady se musí dávat velmi pozor, protože potom se budou měnit znamínka. Takže pokud jste prvně roznásobovali, tak bych doporučila tady nechat minus, udělat si tu závorku a teď roznásobit. 3c krát c je 3c na druhou. Pak tady bude minus 2c krát 3c, čili tady bude minus 6c na druhou a závorku uzavřu. A teprve v dalším kroku bych odstranila, nebo bych si to tady odečetla, záleží, co vás napadne. Další taková jenom optická trošku hříčka byla, že tady máme minus c krát 7, ale to si můžeme klidně napsat, tu sedmičku dát před to c jako minus 7c. Tak a jdeme dál. Tady máme 2c minus 3c na druhou minus 10 plus 15c. A teď pozor, já to udělám, jako by si myslím, že by to dělala asi velká část žáků, že si odstraníme tu závorku. Minus krát plus je minus 3c na druhou a minus krát minus nám dá plus 6c na druhou. A tady máme ještě minus 7c. Tak, teď se na to podíváme. Posčítáme k sobě všude, kde je c na druhou. Takže minus c, 3c na druhou a minus 3c na druhou je minus 6c na druhou, ale plus 6c na druhou se nám vlastně vzájemně odečte a c na druhou úplně vypadne. Pak je tady 2c plus 15c je 17c, ale bez 7c je 10c. No a pak tu máme jeden absolutní člen a to je minus 10. Obyčejné číslo, které tam už nemáme s čím sečíst nebo odečíst. Teď ale pozor, mohlo by vás ukolébat to, že toto je už výsledek.
jelikož v pokynech bylo napsáno, že výsledek máme udělat ve formě součinu, čili něco krát něco, pomocí vytýkání, tak my tady musíme vytknout číslo 10. Číslo 10 vyndáme před závorku, tady nám zbývá C a místo této desítky je -1. Ta je tam důležitá, nemůžu ji opomenout. Jo? Kontrolu si uděláme. 10 krát C je 10C a 10 krát -1 je -10. Takže toto byl potom už konečný výsledek. V příkladě 5.1 je řešení rovnice. Takže nejprve si odstraníme závorky. -2 krát x jsou -2x. -2 krát +4 je -8. Teď ale pozor. Přednost má mocnina na druhou. Takže tady v tu chvíli ještě nebudeme roznásobovat závorku, ale nejprve musíme dát na druhou. A druhá věc je, pozor na to, musíme to dělat podle vzorce a plus b, to celé na druhou. Takže já bych si takhle nechala -3. Teď bych si napsala, kolik vyjde ten vnitřek závorky. Zase, kdo by si nepamatoval vzorec nebo si ho chtěl ujasnit, na druhé stránce byl uvedený. Takže tady nám vyjde x na druhou plus 2 krát x je 2x krát 1 je 2x. A plus ještě b na druhou, což je 1 na druhou je 1. A to se rovná. Roznásobíme tady x krát 2 je 2x a x krát -3x je -3x na druhou. Teď ještě odstraníme tuhletu závorku. Takže tady ten začátek si můžeme jenom obsat. Pozor, nesmíme tady udělat -8, -3, protože tady je krát a to má přednost, jo? Takže 3 krát x na druhou je 3x na druhou, -3 krát +2 je -6x a -3 krát +1 je -3. A to se rovná 2x -3x na druhou. Když se podíváme, na obou dvou stranách rovnice máme -3x na druhou, takže přičteme 3x na druhou a vlastně můžu to takhle si jako rychle udělat, že to vlastně vypadne. Jo? Vlastně jsme to přičetli. Pak bych si asi tu rovnici trošičku zjednodušila. -2x -6x je -8x a -8 -3 je -11. Teď bych si přičetla 8x, abych rovnou si to znamínko minus se ho zbavila, takže přičteme 8x, tady nám zůstává -11 a tady máme 10x. Potřebujeme samotné x, máme tady desítku a mezi nimi je krát, takže budeme dělit 10. -11 desetin je naše hledané x. A v základním tvaru už to máme, protože 11 je prvočíslo. Takže výsledek téhle rovnice byl -11 desetin. Tady v této druhé rovnici si dovedu představit, že by vás mohlo jako první napadnout celou rovnici vynásobit 5. Mohli bychom to udělat, ale musíme dávat pozor na jednu věc. Zlomek krát 2 vlastně nám tvoří jeden člen. A kdybychom násobili 5, tak násobíme tuhle 6, pak tenhle člen dohromady, to znamená ta vynásobená 5 by se nám pokrátila s touhle, ale tuto dvojku už bychom zvlášť 5 nemohli násobit. Ona patří k tomu do celku. A potom teda ještě vynásobit 5 tady. Já bych doporučovala radši trošičku o vteřinku to dělat díl, ale udělat to bezpečněji, abychom se takhle nespletli. Takže nejprve tou dvojkou vynásobíme tento čitatel. Takže 6 si opíšu, tady prozatím nechávám pětiny a násobím. 2 krát 3 je 6, 2 krát -2y jsou -4y. Teď už bych klidně celou rovnici 5 vynásobila. 5 krát 6 je 30. Teď budu násobit tenhle zlomek 5, takže ta 5 se mi vykrátí s touhle. Tady musím dát pozor ale ještě na jednu věc. Před zlomkem je mínus a to nám změní tato obě dvě znamínka, takže si to můžeme i takhle klidně představit v závorce. Jo? Mínus, tady je vlastně jednička, krát +6 budu mít -6.
minus krát minus 4y mi dá plus 4y. Jo? A teď ještě 5 krát 4 je 20y. Teď si odečtu 30 bez 6 je 24, odečtu 4 minus 4y, takže tady mi vyjde 16y. Teď vydělím 16, takže mi vyjde 24, 16 se rovná y, ale tady pokrátíme 24 i 16 dělit 8. Takže 16 děleno 8 je 2, 24 děleno 8 jsou 3. Takže výsledek je y se rovná 3 poloviny. To už je základní tvar, protože 3 i 2 jsou prvočísla. Dáme se do příkladu 6. Nejprve 6.1, kde máme vypočítat obsah tohoto lichoběžníku. My víme, že ten lichoběžník je pravouhlý, to znamená, tady u vrcholu B je pravý úhel. No a co budu potřebovat pro výpočet obsahu lichoběžníku? Víme, že se to vypočítá, když sečteme tyto dvě základny, čili tahle je strana A, tady je strana C. Takže A plus C krát výška, a ta výška je vlastně teď tahle moje strana B. Já si tam můžu napsat výšku B nebo B, to je jedno. Děleno 2. Takže, co my víme? Rozměr A víme, ten je 40. Druhá základna C je 28. Teď to máme vynásobit výškou, kterou v tuto chvíli ještě neznáme. Takže my musíme tu výšku vypočítat. Ale jelikož tady vidíme pravouhlý trojúhelník ABC a známe dvě jeho strany, takže použitím Pythagorovy věty to uděláme velice lehce. Takže každý z vás používá buď to vzoreček, nebo si pamatuje, jak se vypočítá odvěsna, jak přepona. Takže uděláme už to zkratkou. V je odvěsna a tu vypočítám. Přepona na druhou, to je 41 na druhou, minus ta druhá odvěsna na druhou a z toho všeho odmocnina. Takže někde vedle byste si asi udělali 41 na druhou. On by tady šel použít i vzorec A na druhou minus B na druhou, ale myslím si, že to úplně každého nenapadne, takže to udělám tak, jak si myslím, že by to dělala většina. 41 na druhou, já už jsem si to tady spočítala, mi vyšlo 1681 a 40 na druhou uděláme lehce z hlavy, 4 x 4 je 16 a 10 na druhou je 100, takže 1600. Odečíst nám to půjde taky velice jednoduše, takže tady nám zbyde odmocnina z 81 a odmocninu z 81 uděláme z hlavy, to je 9 cm. Takže víme, že ta výška je 9 cm, čili místo tohoto V si už dávám číslo 9. No a teď to spočítáme. Takže S se rovná 40 a 28 je 68 krát 9 lomeno 2. Tady bych si pokrátila 2, tady mi vyjde 34. A 34 krát 9, tak můžeme udělat 9 krát 4 je 36, trojku si držím, 3 krát 9 27 a 3 je 30. Takže výsledek by byl 306, bylo to v centimetrech a je to obsah, takže centimetrů čtvereční. No a máme hotovou úlohu 6.1. V úloze 6.2 máme vypočítat délku ramene AD, čili tady tuhletu délku. No a jak bychom se na to mohli podívat? My potřebujeme tuto délku a je to pravouhlý lichoběžník, takže výšku už máme vypočítanou z příkladu 6.1, ale ta výška je vlastně v každé části tady toho lichoběžníku až k tomu bodu D. Takže já bych si tu výšku teď mohla představit tady, jo, je 9 cm. Tady je samozřejmě pravý úhel i na druhou stranu, já ho možná udělám spíš takhle, abyste viděli. A tady mi teď vzniknul pravouhlý trojúhelník. Tuhle tu stranu D já chci vypočítat. Vím, že tahle ta odvěsna je 9
A teď kolik je tenhle ten kousek? Celý to bylo 40, ale tenhle kus je těch 28, čili my si uděláme 40 minus 28, což je 12. Takže já už vím, že tenhle kousek je 12 cm. No a když si ten trojúhelníček takhle vyndám ven, tak tady je 9, tady je pravý úhel, tady je 12 a tady to D, tu délku chci vypočítat. Takže zase Pythagorovou větou. D vypočítám, D je teď přepona, čili budu dělat součet druhých mocnin odvěsen, takže první odvěsna na druhou plus druhá odvěsna na druhou a z toho odmocnina. Čili D se rovná 81, 12 na druhou je 144. Když sečteme 81 a 144 je 225 a odmocnina z 220 je 15. Pokud byste to zase nevěděli z paměti, na druhé stránce v testu byla vlastně nápověda 15 na druhou se rovná 225. Čili délka toho ramene je 15 cm. Příklad číslo 7 nám říká, že máme žáky 8B a ty se dělí do dvou skupin. Jedna se učí anglicky, jedna německy a podstatné je, že v obou skupinách je stejný počet žáků. Takže my si to můžeme napsat. Máme tam chlapce, máme tam dívky. A část těch žáků chodí na angličtinu a část jich chodí na němčinu. A ještě si tam můžeme klidně napsat celkem. Teď budeme postupovat přesně podle zadání. Tak, co my víme? Že ve třídě je 14 chlapců a 5 z nich chodí na angličtinu. Čili 5 chlapců chodí na angličtinu a když jich je celkem 14, tak na němčinu už víme, že jich bude chodit 9. Potom víme, že na němčinu chodí 4 dívky, takže sem chodí 4 dívky. No ale to už nám krásně říká, kolik je v každé skupině žáků. 9 a 4, to znamená, na němčinu chodí celkem 13 dětí. A protože bylo řečeno, že ty skupiny jsou obě dvě stejné, takže to znamená, že i na angličtinu chodí 13 dětí. No a z toho lehce vypočítáme, kolik je dívek. 13 minus 5 je 8. Takže 8 dívek chodí na angličtinu, což byla otázka 7.1. Jo? Takže 7.1 už máme tady a je to 8 dívek. A potom příklad 7.2, tam se nás ptali, kolik žáků má celkem třída 8B. To znamená, že na angličtinu jí chodí 13, na němčinu jí chodí 13, takže celkem je v 8B 26 žáků. Takže tenhle ten příklad mě úplně překvapil, jak tam letos dali jednoduchý. Není se čeho bát, jenom je potřeba si to zadání nějak znázornit. Protože když si ho takhle lehce znázorníte, tak ono už vás to samo vede. Jako číst to v textu, pořád se k tomu vracet, vymýšlet vztahy, lze to taky, ale tohle je rychlejší a jednodušší. V příkladě číslo 8 máme za úkol vypočítat obsah tady toho šedého obrazce, nebo toho vybarveného. A my víme, že tenhle ten šedý obrazec je ohraničený úsečkou délky 20 cm, to je tenhle ten horní rozměr, a potom vlastně 2 shodnými 4 kružnicemi. To znamená, a tady už nám i naznačili ty kružnice, takže když my si ji takhle představíme, jednu a druhou, tak jsou to shodné kružnice. To znamená, mají shodné poloměry. Takže tahle ta délka se musí rovnat této délce. A jelikož celý je to 20 cm, tak z toho si odvodíme, že poloměr každé té kružnice je 10 cm.
tady je vlastně její střed, takže ten poloměr máme i zde, čili šířka toho obdélníku je taky 10 cm. No a teď, jak my vypočteme obsah té plochy? Kdybychom ji chtěli počítat takhle hned, tak na to žádný vzoreček ani postup není, ale my na to půjdeme vlastně obráceně. Vypočítáme obsah celého obdélníku, což není problém, obsah obdélníku, který má rozměry. Tahle strana je 20 a tahle je 10, že jo? Takže A krát B, 20 krát 10 a to už máme, že to je 200 cm čtverečních. A když se podíváme, tak tohle je čtvrtkruh. Tady je taky čtvrtkruh, takže tyhle dva, když bychom si je třeba ukázali tady, tak nám to dá obsah půlky kruhu. Takže když vypočítáme obsah celého kruhu a vydělíme dvěma, tak vlastně dostaneme ty dvě půlky. Takže obsah kruhu vypočítáme pi r na druhou. Ale protože my budeme dělat půlkruh, nebo potřebujeme 2/4, čili 1/2, takže my pak z toho vezmeme půlku. Já už si ji tam třeba napíšu rovnou a tady si označím, že to je ten půlkruh. Jo? Takže pi je 3,14, r bylo 10, čili 10 na druhou je 100 a děleno 2. No a tady krásně to můžeme vypočítat z paměti, protože 3,14 krát 100 nám vyjde 314 a vydělíme 2. Do trojky se dvojka vejde 1krát, do 11 5krát a do 14 7krát. Takže 157 cm čtverečních zabírají tyhle ty 2 čtvrtkruhy. Takže my, když vlastně tady od toho obsahu toho obdélníku odečteme obsah těch 2 čtvrtkruhů, čili té půlkružnice nebo půlkruhu, takže minus 157, 7 a 3 je 10, 1 a 6 a 4 je 10 a nic. Takže máme 43 cm čtverečních. A to je vlastně obsah té naší vybarvené, neboli v tom testu byla šedá plocha. Takže vidíte, že nic těžkého to úplně nebylo, jenom si stačilo uvědomit, že vlastně ten obsah udělám obdélník minus tyto 2 čtvrtkruhy a potom to takto vypočítat. V druhé podúloze toho příkladu číslo 8, v 8.2, jsme měli za úkol vypočítat obvod toho zase šedého obrazce. Takže když se na to podíváme, co my tam vidíme? Tahle ta strana je 20 cm, to je jasný. Ale tohleto bude vlastně délka čtvrtky té kružnice. A tady ta strana bude zase délka čtvrtky kružnice. Čili čtvrtka a čtvrtka nám dá půlku. Takže my, když vypočítáme obvod celého kruhu, neboli délku kružnice, tak vlastně vezmeme půlku. Takže obvod kružnice se vypočítá 2 pi r, nebo obvod délka kružnice, obvod kruhu. A když ho vypočítáme, tak je to 2 krát 3,14 a r je 10, takže krát 10. Takže když to vypočítáme, 2 krát 3,14 máme 6,28 a krát 10 je 62,8 cm. Jenomže my z toho chceme půlku, protože tohle by byla délka celé kružnice. Takže ještě vydělíme 2 a máme to 31,4 cm. To je délka těch dvou částí. No ale my k tomu musíme ještě připočítat těch horních 20 cm. Takže tady nám vyšlo 31,4 cm plus těch našich 20, takže nám vyjde 51,4 cm. Ale myslím, že tam jsme měli to ještě zaokrouhlit. Jo, výsledek uveďte v centimetrech a zaokrouhlete ho na celé centimetry. Čili 4 nám jedničku neovlivní, takže vlastně můžeme napsat, že obvod toho obrazce je 51 cm.
máme zase hotovo. Příklad číslo 9 je geometrický. Takže, co my máme zadáno? My známe dva body C a S a víme o nich, že vrchol C rovnostranného trojúhelníku ABC a bod S je střed strany AB. Tyhle ty příklady jsou dělané tak, že vždycky musíme propojit to zadání, které tam bylo uvedeno, s nějakými obecnými vlastnostmi toho daného geometrického tvaru. My víme, že budeme rýsovat rovnostranný trojúhelník. Doporučuji udělat si náčrtek tak, jako by to už bylo hotovo. Takže když bych si udělala náčrtek rovnostranného trojúhelníku. Takže tady mám A, B, C. A co já vím? Já vím, že bod S bude ležet přesně v půlce strany AB, takže ten já už znám. Dál vím o rovnostranném trojúhelníku, že jeho výšky prochází přesně půlkou protější strany, jsou na ní samozřejmě kolmé. Já tam teď udělám schválně jenom tu jednu výšku na stranu C, protože ty druhý by nám tam teď zbytečně dělali moc čar, že máme bod S. A ještě vím o rovnostranném trojúhelníku, že má všechny tři úhly stejně velké. A protože součet úhlů v každém trojúhelníku je 180 stupňů, 180 vydělíme 3, takže já už vím, že všechny úhly mají 60 stupňů, což je ale důležitý tady u mě u toho vrcholu C, protože tím pádem já vím, že tohle je přesně půlka ze 60, to znamená 30 stupňů a na druhou stranu je taky 30 stupňů. A tady už mi to napovídá řešení, takže spojit body CS není problém, to udělám lehce. Sestrojit na ně kolmici, to taky není problém, ale abych získala body AB, tak já vím, že tady musím potom naměřit 30 stupňů. Takže já jsem si teďka ten náčrtek udělala, že mi možná bude trošku zasahovat do konstrukce, ale nevadí, já ji tam nechám. Takže nejprve si spojím bod C a S. Tím vlastně dostávám tu výšku. A já vím, že strana AB je na ní kolma. Takže vezmu rysku, dávám ji na tu stranu nebo na tu výšku a tady si dělám kolmici k ní. Vím, že na téhleté přímce někde bude ležet bod A a bod B. Ale zároveň vím, že každý ten úhel u bodu C je 30 stupňů. Takže pomocí úhloměru naměřím 30 stupňů na jednu stranu a dostávám bod B. A na druhou stranu také naměřím 30 stupňů, po případě by se to dalo přenést i kružítkem. Spojím a zde dostávám vrchol A. Takže už mám sestrojený trojúhelník A, B, C. Nezapomeneme obtáhnout propiskou v testech nebo v záznamovém archu a máme hotovo. Takže zase žádná složitá věc to nebyla, ale je opravdu potřeba při přípravě na přijímací zkoušky pořád si uvědomovat, procvičovat ty všeobecné vlastnosti. Protože když to takhle krásně propojíme, procvičíme, pak jsou ty příklady docela lehký. Příklad číslo 10 je zase geometrický. Ze zadání víme, že máme nějakou přímku, na které jsou body A a E. Bodem E prochází další přímka P a naším úkolem je sestrojit tam obdélník tak, že bod A je jeden z jeho vrcholů a bod C má ležet na přímce P a víme, že bod B má ležet na tadyhleté přímce A a E. Takže nejprve bych doporučila udělat si náčrtek. Prostě ten nám pomůže se na tu situaci podívat líp. Takže uděláme si obdélník. Prostě náčrtek tak, jako by už to bylo hotovo. A teprve do tohohle konečného výsledku si načrtneme i tu situaci.
Takže my víme, že bod B leží někde na té úsečce AE. A zároveň víme, že tady tou přímkou P, nebo přímka P prochází bodem E, ale zároveň na ní leží i bod C. Potom další věc v zadání byla, že jsme ještě věděli, že úhlopříčka BD, její délka je stejně dlouhá jako úsečka AE, čili velikost úsečky AE. To je hezký, jenomže bod B ani D neznáme. My tady ale potřebujeme zadání propojit s obecnými vlastnostmi obdélníka. A my už víme, že obdélník má obě dvě úhlopříčky stejně dlouhé. A tohle je ta klíčová informace, kdy my vlastně víme, že úhlopříčka AC je taky stejně dlouhá jako velikost té úsečky AE. Takže AC. No a teď už ta konstrukce je úplně jednoduchá, protože do kružítka umíme dát tuhletu velikost, uděláme kružnici, protože víme, že i tohle je její poloměr, že je to stejné. Tím dostaneme bod C. Z bodu C spustíme kolmici k té úsečce AE, získáme bod B, no a potom už lehce uděláme bod D. Takže si to narýsujeme. Já třeba začnu tím, že si udělám nahoru kolmici, tak můžu použít i úhloměr. A na téhleté kolmici už vím, že někde bude ležet bod D. Já samozřejmě teďka vím, že velikost úsečky AE je stejně dlouhá jako úhlopříčka AC, takže vlastně takhle si tady sestrojím část kružnice a zde, kde se protla ta kružnice s přímkou P, dostávám bod C. No a teď by bylo vlastně možné udělat, asi nejlepší bude udělat rovnou kolmici. Takže dělám pravý úhel u přímky AE, tak, aby ta kolmice procházela bodem C. Tím jsem zde dostala bod B. No a teď je několik možností. Buď to třeba úsečku AB dáme do kružítka a zjistíme bod D, nebo já třeba udělám zase kolmici v bodě C. A tam, kde se mi protne s kolmicí v bodě A, tak dostávám bod D. No a máme hotovo. Příklad číslo 11 byl velmi jednoduchý. Měli jsme v zadání, že máme 3 přímky Q, R a P a ty nám tvoří trojúhelník ABC. A věděli jsme i velikost dvou úhlů. Vnější úhel k tomu trojúhelníku delta, že měří 107 stupňů a vnitřní úhel beta 23 stupňů. Takže když víme vnější úhel, tak my víme, že úhel delta s úhlem alfa tvoří dohromady 180 stupňů. Je to přímý úhel. Takže alfu lehce dopočítáme. 180 minus 107 je 73 stupňů. A potom dál víme, že součet vnitřních úhlů v trojúhelníku nám taky musí dát 180 stupňů. Takže 73 plus 23 stupňů máme 96 a dopočítáme do 180 a víme, že tady ten úhel gamma je 84 stupňů. No a teď už uděláme jenom rozdíl. Takže úhel gamma je 84 stupňů. Od něj odečteme úhel alfa, ten byl 73 stupňů a výsledek je 11 stupňů. Takže správná odpověď byla za B 11 stupňů. V příkladě číslo 12 jsme měli tento obrazec, o kterém nám bylo řečeno, že ho lze rozstříhat na 7 shodných, to znamená stejných rovnoramenných trojúhelníků. To byla taky důležitá informace. A my jsme věděli, že obvod toho jednoho malého trojúhelníčku je 30 cm.
Naším úkolem bude spočítat obvod toho velkého útvaru. Takže tady bylo klíčové si všimnout, že vlastně kratší strana toho trojúhelníku se vejde do té delší přesně dvakrát. Pokud jste si téhleté vlastnosti všimli, tak bylo vyhráno, protože pak už ten příklad byl lehký. Nezastírám ale, že na toto přijít mohlo trošku někomu trvat díl. Takže my víme, že tahle strana, já si ji třeba označím x, je polovinou této strany, to znamená, tahle musí být 2x a tahle musí být délky taky 2x. Takže obvod toho malého trojúhelníčku, když sečteme, máme vlastně 5x a my víme, že se rovná 30 cm. Z toho už lehce vypočítáme, že x je 6 cm. Takže my víme, že ta kratší strana měří 6 cm, ta delší bude samozřejmě měřit dvojnásobek, čili 12. Takže půjdeme na ten obvod. Tady vím, že je 6, tady je 12, tady je 6, tady je 12, tady je zase 12, tady je 6 a tady je zase 12. Takže 12 a 12 je 24 a 6 je 30. Tady máme dalších 30, to je 60 plus tahle ta krátká strana k tomu. Takže už víme, že obvod toho obrazce je 66 cm. A máme hotovo. Jdeme na příklad 13. Tam máme v zadání řečeno, že máme shodné čtverce A a B. To je důležitá informace. Tím pádem víme, že rozměry jejich stran jsou shodné, čili stejné. Potom dál víme, že čtverec A je rozdělen na dva shodné obdélníky. To je zase důležitá informace, že tyto dva obdélníky jsou stejné. A čtverec B je rozdělen na 5 shodných obdélníků. Zase důležitá informace, že všech těchto 5 má stejné rozměry. A potom víme, že obvod jednoho ze dvou obdélníků ve čtverci A, takže třeba vezmu tenhleten, je o 6 cm větší než obvod jednoho tohoto malého obdélníčku. Takže my si tady ukážeme, jak na to. Když bych si řekla, že tady tahle ta kratoučká strana měří neznámý počet centimetrů x, tak tahle je stejná, tahle je taky stejná, tahle je taky stejná, tahle je taky stejná. Z toho už vidím, že tuhletu délku toho čtverce mohu označit jako 5x. Takže jeho druhá strana je také 5x. Protože jsou ty oba dva čtverce shodné, tak i tenhle ten čtverec musí mít 5x, to znamená, tady ten kousek bude půlka z 5x, to znamená 2,5x, a nahoru to máme zase rozměr 5x. Takže já, když si vytáhnu tenhle ten jeden obdélníček, tak já vím, že je tady 2,5x, tady je 5x, tady je taky 2,5x a tady je taky 5x. Takže já už vím, že jeho obvod bude 5 a 5 je 10 a 2,5 a 2,5 mi dá 5, takže 10 a 5 je 15x. Teď si udělám takovýhle náčrtek i u toho menšího obdélníčku. O něm vím, že tato strana měří x centimetrů, tahle tam musí taky a tady máme zase 5x. 5 a 5 je 10, 11, 12. Takže obvod tohoto druhého je 12x. No a teď využijeme tu klíčovou informaci, že vlastně obvod tohoto obdélníku je o 6 cm větší než obvod tohodle. Takže když si to napíšu do rovnice, obvod toho většího je 15x a je o 6 cm větší než tenhle ten malý. Takže já, když od něj odečtu 6 cm, tak se to musí rovnat obvodu tomu menšímu obdélníku, který jsem si označila jeho obvod jako 12x. No a teď lehce vyřeším tuhletu rovnici. Takže odečtu 12x, abych je měla v kladném, takže tady bude 3x, minus 6 přičtu 6, takže na druhé straně budu mít 6, vydělím 3 a x už dostávám, že je 2 cm.
A naším úkolem bylo vypočítat, tuším, obvod toho čtverce, jaký je obvod jednoho ze čtverců A nebo B. Tak, hned si to udělám. Když tady je 5x a x je 2 cm, takže já už vím, že tahle ta strana měří 5 x 2, to je 10 cm. Takže 10 cm tady a 10 cm i zde, takže 4 x 10 je 40 cm. Čili obvod toho čtverce je 40 cm. Kdo z vás se dobře připravoval na přijímací zkoušky pomocí testů z minulých let, tak měl tady výhodu, protože velmi podobný příklad už v jedných přijímacích zkouškách byl. Takže kdo se připravoval, nebyl překvapen a zvládl to úplně krásně. Příklad číslo 14, ten byl úplně jednoduchoučký, takže jdeme na něj. V zadání bylo, že vynásobíme-li neznámé číslo 2, takže já si řeknu, že to moje neznámé číslo je x. A já o něm vím, že když ho vynásobím 2, čili 2x, od toho výsledku odečtu 135, takže minus 135, získám polovinu hodnoty neznámého čísla, čili se to rovná polovině toho mého neznámého čísla x. A už vlastně to celé zadání mám napsáno v takovéhle jednoduché rovnici a tu vyřešíme. Takže abychom se zbavili zlomků, celou rovnici bychom vynásobili 2. Takže tady budu mít 4x minus 270 rovná se x. Odečtu 1x, tady mi na levé straně zůstanou 3x a přičtu 270, vydělím 3 a moje neznámé číslo je 90. Takže zase příklad na pár vteřin. Krásně jsme ho zvládli. Příklad číslo 15. Tak, co o něm víme? Že půdorys domu má tvar obdélníku. Potom dál víme, že šířka domu je ve skutečnosti 10 metrů a tato šířka je vyznačena na tom plánku o délce 10 cm, čili na plánku to odpovídá 10 cm. Dál víme, že délka domu je v tom plánku zakreslena jako úsečka dlouhá 2 decimetry. Takže já, co bych si prvně udělala? 2 decimetry bych si okamžitě převedla na centimetry. Takže to je 20 cm. A teď já vím, že 10 cm na tom plánku odpovídá 10 metrů. Čili 20 cm bude odpovídat skutečnému rozměru 20 metrů. Čili vím, že ve skutečnosti je délka toho domu 20 metrů. A teďka jdeme na otázky. Takže příklad 15.1. Tady se nás ptají, jestli je pravda, že měřítko toho plánu je 1:1000. Takže jak si to uděláme? My si vezmeme tady ten vztah, kde vím, že 10 cm na mapě nebo na plánku je ve skutečnosti 10 metrů. Ale těch 10 metrů musím si převést na centimetry. Metr má 100 cm, takže já už vím, že 10 cm na plánku odpovídá 1000 cm ve skutečnosti. No a když chci měřítko, tak já ho potřebuji zkrátit na základní tvar, čili obě dvě čísla vydělím 10, tady mi vznikne 1:100. Takže měřítko toho plánku je 1:100, a čili odpověď je ne, není to pravda, že je 1:1000. Takže tady byla správná odpověď ne. Pak jsme měli otázku číslo 15.2 a tam bylo, jestli skutečná délka domu je 20 metrů. A to už jsme tady vyřešili. Takže tady byla odpověď ano. A pak byla otázka 15.3. Jestli obsah obdélníků na plánu a obsah půdorysu domů jsou v poměru 1:100. Tady musíme dávat pozor. Někoho by to mohlo svádět k odpovědi ano, ale pozor.
Jestliže je to obsah, tak tam musíme počítat s obsahem. Čili když bych si vzala rozměr ve skutečnosti, takže ve skutečnosti je to 20 metrů krát 10 metrů, takže ve skutečnosti mám obsah toho obdélníku 200 metrů čtverečních. A když si vezmu na tom plánku rozměry, tak je to 20 cm krát 10, což je 200 cm čtverečních. Když chci dělat měřítko, musí být obě dvě jednotky stejné. Takže já si ty metry čtvereční převedu na centimetry čtvereční. Metr obyčejný má 100 cm, takže čtvereční má 100 krát 100, čili 10 000. Vynásobím 200 10 000, to znamená připíšu 4 nuly a mám to v centimetrech čtverečních. No a teď měřítko. Plánek má 200 cm čtverečních a ve skutečnosti je to 2 miliony centimetrů čtverečních. Takže škrtnu 2 nuly a vydělím 2. Takže 1 ku 10 000. Takže zase odpověď je ne, není to pravda. Ani tenhle příklad nebyl zase moc těžký. A jdeme na poslední příklad těchto přijímacích zkoušek a to je příklad 16. Takže začneme nejprve 16.1. Zde máme, že pan Novák si vypůjčil 20 000 korun na 1 rok, po roce vrátí věřiteli vypůjčenou částku a navíc mu zaplatí úrok ve výši 13,5% z vypůjčené částky. Kolik korun celkem věřiteli vrátí? Takže je to poměrně jednoduchý příklad, já bych si ho třeba nakreslila. Takže pan Novák si půjčil 20 000. To bylo našich 100%. Potom bude platit úrok, čili bude platit o těch 13,5% více. Takže na konci toho roku vrátí původní půjčku 100% plus ten úrok 13,5%, čili vrátí 113,5%. A tady se nás ptají, kolik to vlastně je peněz. Můžete počítat úplně klasicky přes 1%. 1% z 20 000 je 200 a vynásobit to 113,5%. Já tady celkem i doporučuji počítat to přes trojčlenku, protože se tam dá krásně potom krátit, ale je to jedno, jak je kdo zvyklý. Takže já vím, že 100% je našich 20 000 korun. A 113,5% je x korun. Procenta jsou vždycky úměrnost přímá, čili vztah napíšu x lomeno 2000, ale já už si to tady ani nemusím psát, protože tím budeme násobit, tak já už to rovnou napíšu sem. Ne 2000, 20 000. A ten druhý vztah je 113,5, takže píšu nahoru do čitatele a lomeno stem. Takže tady bych si vykrátila a teď už jenom vynásobíme 200 krát 113,5. Takže 113,5 krát 100 mi dá 11 350 a to když vynásobím 2, tak budu mít 22 700. Takže pan Novák na konci roku tomu věřiteli, který mu ty peníze půjčil, zaplatí celkem 22 700 korun. A to byla odpověď A. Takže u 16 jedničky správná odpověď za A. V příkladě 16.2 máme zadání, že paní Dlouhá na začátku roku vložila do banky 1 000 000 korun. Takže našich 100%, které dává do banky, je 1 000 000 korun. S roční úrokovou sazbou 2,5%. To znamená, že ta banka jí jako odměnu za to, že tam ty peníze
půjčila, přidá 2,5%. Takže na konci roku ta paní dostane svých 1 000 000 korun plus 2,5% navíc. A oni se nás ptají, kolik korun získá paní Dlouhá navíc ke svému vkladu za 1 rok, bude-li jí odečtena daň z úroku 15%. To znamená, tohle je ten náš úrok a z něj potom ještě budeme odečítat daň, která se odvádí ve výšce 15%. Takže my si nejprve musíme vypočítat, kolik by dostala bez toho sražení toho úroku. Takže tady to asi vezmeme z hlavy, to je jednoduchý. 100% je 1 000 000, čili vydělíme 100 a vím, že 1% je 10 000. A 10 000 krát 2,5%, takže 1, 2, 3, 4, vím, že dostane jako odměnu 25 000 korun. Ale pozor, ona ji nedostane celou, protože od toho musíme zase odečíst tu daň. Takže tentokrát je pro nás 100% ta odměna, těch 25 000 korun, ale z toho budeme odečítat 15% daň. Takže ty peníze, které ve skutečnosti dostane, bude 100% minus 15%, je 85%. A teď máme vlastně tuto částku vypočítat. Takže zase můžeme z 25 000 je 1% 250 korun. Takže 1% je 250 korun. A já chci 85%, čili dělám 250 krát 85. Samozřejmě by to zase šlo trojčlenkou, záleží, jak k čemu kdo dává přednost. Takže 5 krát 0 je 0, 5 krát 5 je 25, dvojku držím, 2 krát 5 je 10 a 1 je 12. 8 krát 0 je 0, 5 krát 8 je 40, 2 krát 8 je 16 a 4 je 20. Takže posčítám a paní Dlouhá dostane jako konečnou odměnu 21 250 korun. A to byla odpověď C. Takže u 16.2 příkladů je správná odpověď za C. V příkladě 16.3 máme toto zadání. Kolo v obchodě stálo 20 000 korun, čili původní 100% je 20 000 korun. Pak to kolo bylo zlevněno o 10% ceny a stojí nějaké nové peníze. A po měsíci bylo zdraženo z téhleté nové ceny. Takže tady dochází k druhé změně plus 10%, ale z této ceny, ne z této, čili nemůžeme to vzít, jakože se to vzájemně vyruší. A na konci stojí nějaké nové peníze. A otázka je, jaká byla výsledná cena kola po zlevnění i zdražení, čili tady na tuhletu cenu se nás ptají. No a my se k ní musíme dopracovat. Protože jsou tady docela hezká čísla i procenta, tak si myslím, že to jde z paměti nebo z hlavy, ale kdo zase chce udělat trojčlenku 1%, to je jedno. Takže 100% je 20 000. Vydělím 100 a vím, že můžu rovnou 10%. Takže vydělím jenom 10 a vím, že 10% jsou 2000. Čili tady ta sleva byla 2000 korun, čili 20 000 minus ty 2000 je 18 000 korun. Tady to je nová cena toho kola. A teď je to pro nás 100%, já to takhle rozdělím, protože toto bylo 90% této ceny, ale teď se to pro nás stane 100% pro výpočet této ceny. Takže 18 000 je 100%. My máme přičíst 10%, takže vydělím 10 a získávám, že to zdražení bylo 1800 korun. Jo, to je těch 10% z těch 18 000. A 18 000 plus 1800 korun máme 19 800 korun.
A tohle je ta konečná cena toho kola. Po zlevnění i zdražení. Takže ve výsledcích to bylo jako odpověď E. No a máme hotovo. Takže jsme všechno krásně zvládli a můžeme si dát volno. Jen bych chtěla upozornit, že kdo by potřeboval třeba v dalších letech připravit na přijímací zkoušky, tak se i na mě může obrátit. Dolů do popisku vám dám kontakty, anebo může kouknout na moje stránky www.matikavpohodě.cz anebo mi napsat přímo na e-mail info@matikavpohodě.cz. Na těchto stránkách také tvořím videokurzy, které slouží pro výuku matematiky na 2. stupni zatím základní školy a mám tam 3stupňové procvičování. A ten 3. stupeň toho procvičování už je jakási příprava i na přijímací zkoušky. Takže jsou ty lekce určené nejen pro žáky v tom daném ročníku, ale zároveň je mohou využít i deváťáci pro opakování nebo doplnění znalostí a připravit se kvalitně na přijímačky. Takže přeji hodně štěstí u dalšího počítání a budu se těšit někdy buď to online, anebo i offline na viděnou. Osobní setkání je vždycky milé. Takže krásné dny a mějte se krásně.